Tak určitě mě se vybaví skvělá parta. Většina těch kluků, co tady bylo, tak bylo ze Plzeňáků. Plzeňáci to byli a já si myslím, že jsme táhli od začátku za jeden pro vás a prostě ta kabina žila prostě tím hokejem a všimi okolo. Jo. Starší kluci to prostě táhli, ať to byl Ivan Vlček, prostě Milan Volák, Pepa Řezníček, prostě zatím Adle, Jirka Jonák. Prostě to byly jména, který prostě táhli celou tu kabinu a když já jsem třeba byl o něco mladší než oni, ale prostě všichni šli jsme za nimi. Kamkoliv jsme se nějak, někde jsme se ukázali, tak všichni se ptali na ten hokej, prostě jak to tam funguje, jak to běží a já si myslím, že prostě to byla nejlepší sezona, kterou jsme tady kdy zažili. Jo. A já si myslím, že tady v té době podle mě byla nejlepší divácká kulisa, když sem přišlo 11,5 tisíce diváků, tak prostě už ten nástup pro každého podle mě soupeře byl takový trošku zdrcující, jo. Když to tady začalo hučit, tak i pro nás prostě nám běhal mráz po zádech, když tady opravdu byla takováhle návštěva. Byla to i jiná doba, ale i po tom tréninku zašli jsme na pivo a šlo nás 99%. Prostě na dvě piva a prostě ta parta se tužila čím dál tím víc. Jo. Užívali jsme si to, i když jsme jezdili tady, trenéři nás hlídali, jezdili jsme spát, ať to bylo na Dianu, prostě do Třemošin. Spali jsme tady ještě dřív, když bylo na Borech. Petr Brouzda tam dělal jako šéfa, tak tam jsme spali taky, prostě drželi nás a i tím jsme se prostě utužovali, že jsme věděli, za čím si jdeme. Smáli jsme se tomu, že bychom dostali samozřejmě na prdel, ale prostě bylo to po utkání, já si myslím, že tady to doma, po našem domácím utkání a prostě bylo vidět, s jakou euforií prostě hrajeme. Jo. A já si myslím, že ten odraz ještě toho dřívějšího hokeje, kdy tady byli ty kvalitní hokejisti, je vidět teď, prostě ty starý hokejisti dominujou a žádnej mladý tady se prostě přes ně nějak herně nedostane. Jo. A já si myslím, že ty soupisky opravdu v té době byly našlapaný výbornýma hokejistama. Jo. Což i proto i zpětně prostě pro nás ta stříbrná medaile je strašný úspěch. Každá ta série něco měla. Ve Vítkovicích jsme nešli na rozbrusení, což bylo v té době úplně něco jiného, když trenér Sýkora řekl prostě, že nejdem. Po debaklu, kdy jsme tam dostali prostě na kládačku, tak jsme nešli a vyhráli jsme tam 3-0. Samozřejmě těch vzpomínek je víc. Potom já si myslím, že i ze Spartou tady byl nějaký trošku problém s ledem. S Vítkovicema samozřejmě hořel zimák. Tu chvíli to byla euforie. Vyhráli jsme a všichni se radovali, ale najednou přišel. Jo, už začali, ono to hoří docela dost a takovýhle ty zprávy, no tak prostě jsem neváhal. Vlastně naše vlastně manželky a děti seděli, jako sedí tady za střídačkou, tak první, co mě napadlo, vzít malýho a odvez ho k nám do kabiny, jo. Prostě neváhat a už jsme měli i strach v té kabině, prostě začali jsme se vyslíkat, jestli budeme rychle utíkat nebo ne, jo. Nebylo to nic příjemného, já si myslím, že ani pro nás, ani pro ty diváky, když viděli najednou, jak se to rozhořelo. Samozřejmě, já si myslím, kort pro golmana je to hrozně psychický vypětí, tak snažil jsem se samozřejmě ty naše golmany trošku prostě sklidnit, protože vím, jaký to bylo, bylo to prostě vyhrocený a ten golman je tam prostě základní pilíř prostě úspěchu a já si myslím, že Mazi se tady s tím popral velice dobře, i když byl mladý. Já si myslím, že byl mladší než já v té době a prostě mě chytal to. Samozřejmě medaile a ještě nějaký prostě i nějaký články mi zůstaly doma. Je to opravdu krásná vzpomínka na ten rok. Prostě ta Plzeň žila tím hokejem úplně fantasticky.